Dobrý den, Znělka odstartovala druhý Express roku 2023. Jsem rád, že se díváte. Základní umělecká škola Střezina v Hradci Králové otevřela za 38 milionů korun zrekonstruovaný výtvarný pavilon. První část první etapy je u konce. Přesně rok trvala rozsáhlá rekonstrukce, během které se měnilo prakticky úplně všechno. Rozvody, okna, omítky, nové vybavení v učebnách, ale došlo také k zateplení budovy nebo opravě střechy. My jsme z těch 30 let vlastně pořád jenom něco opravovali, jako tak aby to vlastně drželo pohromadě, a vůbec jsem si neuměl představit tu celkovou rekonstrukci, která tady proběhla. No, nový pavilon je sféry vlastně jako nesněných, ale splněných snů, jo, učitelských, protože je to komfortní prostor se skvělým osvětlením, se skvělým vybavením, takže pro učitele na základní umělecké škole na výtvarném oboru je to fakt splněný sen. Mám takovou obavu, že kolegyně z nějakých menších zušek sem nemůžeme ani pozvat, že by to asi oplakali. Na první část rekonstrukce naváže dokončení spojovací chodby a modernizace se dočká taneční pavilon. Jsem ráda, že naše děti, takové ty děti, které jsou výtvarně nadané, jsou kreativní, budou mít důstojné prostředí pro realizaci svých volnočasových aktivit a svého dalšího vzdělávání. Do konce letošního roku by podle platného harmonogramu měla stavba pokračovat a vlastně být docíleno dokončení druhé části první etapy, s tím, že by měl být zprovozněn i ten krček, aby mohl být ten přesun žáků co nejbezpečnější a co nejpříjemnější v jakémkoliv počasí. Město celkem na první etapu ze své kasy vynaloží téměř 80 milionů korun. Hned v příštím roce by mělo dojít na druhou etapu, během které projdou proměnou dva pavilony klasické a moderní hudby. Patrik Jandejsek, Televize B1. Špitály schánějí nejen dárce krve. Královéhradecká fakultní nemocnice hledá dárkyně mateřského mléka. To používá pro zajištění výživy novorozenců hospitalizovaných na dětské klinice. V září minulého roku se přihlásilo 10 dárkyň, od kterých nemocnice získala takřka 100 litrů mateřského mléka. Moc děkujeme všem maminkám, které zareagovaly na naši loňskou výzvu, a především těm, které se do programu darování mateřského mléka aktivně zapojily. Část z nich už s darováním mléka přestává, my potřebujeme zajistit další dárkyně mateřského mléka. Hradecká fakultka nabízí bezplatnou dopravu do nemocnice a také finanční příspěvek. Více informací najdou zájemkyně na internetových stránkách špitálu. Ke Královéhradecké základní umělecké škole Střezina se ještě jednou vrátíme. Na místě jsem vyspovídal ředitele školy Karla Šusta. Dobrý den, jak jsme viděli v reportáži, máte nový pavilon. Pojďme si ale, prosím, pane řediteli, představit blíže základní uměleckou školu Střezina. No tak, Střezina je v podstatě veliká instituce, která poskytuje vzdělání pro děti a i dospělé v uměleckých oborech. Máme tady rozpětí věku od 4 let až do 80, což je jedna z mnoha specifik této školy. Není obvyklé, že by třeba tolik dospěláků jako u nás chodilo do uměleckých škol. Někde mají jednoho, dva, my jich máme 200. Takže tím je to dáno. Další specifikum je, že jsme vlastně škola čtyřoborová, čili máme všechny čtyři hlavní obory, hudební, výtvarný, taneční a dramatický. A všechny ty čtyři obory jsou poměrně silně početně zastoupeny, což je další nezvyklost. Jak se lze stát vaším žákem? Naším žákem se můžete stát tak, že vyplníte přihlášku, většinou ideálně z webových stránek, elektronickou přihlášku, a na základě té přihlášky vás nebo vaše děti nebo vaši babičku pozveme na talentovou zkoušku nebo na pohovor případně, kde si ujasníme další záležitosti a od 1. září můžete nastoupit jako student. Jak taková talentová zkouška vypadá? Je to zase různé ve všech oborech, každý obor má svoje kritéria. Muzikanti klasicky zkoušíme hudební sluch, nějakou orientaci v tomto smyslu, tanečníci běhají 10 minut nebo více minut prostě v prostoru a něco zkoušejí, nějakou improvizaci. Výtvarníci mají třeba 3/4 hodiny, kde na určité zadání malují děti něco z nějaké motivace předem vysvětlené. A na základě toho se to posuzuje potom. A dramaťáci mají normální zkoušku třeba na jevišti, kde mají něco připraveno, nebo zase improvizují, nebo i pohovorem samotným spoustu věcí zjistíte a tak dále.
Novým pavilonem to ale nekončí, co v budoucnosti se zde chystá. Nový pavilon výtvarného oboru je první vlaštovka. Takovýchto pavilonů jednotlivých máme tady vlastně 6 v tomto areálu. Takže budeme rádi, když to bude všechno plynule pokračovat. Momentálně je naplánováno na tento kalendářní rok, že už byla zahájena další část, a to byl taneční obor. A ten by měl být hotový do Vánoc tohoto roku. Takže možná před Vánocemi, možná po Vánocích tady budeme stát a otevírat další budovu. A pak je otázka, co bude dál. Zatím máme z radnice příslib velmi optimistický, že by všechno mělo už běžet bez problémů, ale znáte to, je to všechno o penězích, takže já už jsem těch pádů zažil mnoho, takže budu samozřejmě rád, když se to naplánuje tak, aby ta stavba mohla pokračovat po etapách a během tohoto roku se vysoutěžila vlastně další etapa jedné nebo dvou budov do budoucna. Držím palce, díky za váš čas, díky za rozhovor. A to už je z dnešního dílu vše. Díky za pozornost a přeji hezké dny.